This year's category Music and the Arts really did have a diverse range of programmes that highlighted the essence of the communities and the regions that they came from. This year the Commended goes to Romania and TVR Bucharest, and the name of the programme comes from #Creativ. It's the violinist and composer Vlad Maistorovici. This was a really fresh programme. Claudia, who was the video journalist in this piece, her style was very relaxed, it was informal, and it was a programme that was available not only on TV and on YouTube, and it had that beautiful rawness and energy about it, and it opened it up to new audiences. Bye. Să ne înțelegem, Vlad are mâine concert. Bye. Și nu mai vrea să-mi dea interviuri, că e stresat. Nu e stresat, e foarte harnic astăzi. Cât ne vedem la Brașov. Bye. He doesn't want to talk to us. Why not? So the winner in Music and the Arts goes to the Czech Republic this year from Studio Borneo, and the name of the programme is Solo for One Hand. So what was really great about this programme is that it didn't just celebrate the story of the musicians and the composer, but there were also stories of personal triumph, of overcoming adversity. Lidská ruka je hromosvod nálad. Umí tvořit i ničit. Umí hladit i fackovat. Ruka může nahradit zrak. Umí tančit a hrát. Lidská ruka je bytost, která dokáže všechno. Když klavírní virtuos přijde o ruku, je to tragédie. Fajn, dobrý, ano. Pojďme si ještě prohrát dvojku. A tam bych vás chtěl poprosit. Šetřeme, co jde, tu dynamiku, když se dostáváme v těch frázích, jakoby tí dá dá dám, tá dá dá dám. Na to pozor, aby to nebylo brzo silně, jo? Vlastně ty plochy jsou dlouhé, tak aby pořád měli co říct, pokud možno. Příběh úžasné skladby pro žesťový orchestr a klavír levou rukou musíme nutně začít vyprávět od Otakara Holmana, dnes už zapomenutého pianisty, který inspiroval řadu skladatelů k mistrovským kompozicím. Narodil jsem se v roce 1894 ve Vídni. Matka překypovala temperamentem a měla ráda společnost. Často si prospěvovala a někdy hrála na citeru. Do dvora často zavítali cikánské kapely a objevoval se muž se ženou a flašinetem. Záhadou mi však zůstávalo, proč vždy jen ten muž u flašinetu měl zpravidla jednu nohu a místo druhé připevněný nějaký dřevěný klacek. Nikdo mi neřekl, že šlo o válečného invalidu. A také jsem netušil, že onu písničku budu jednou sám hrát jednou rukou.